Dobré ráno lidi, zdravíme všechny příznivce živých tradic Podblanicka, našich výstav, koncertů a jarmarků. Zdravíme, zdravíme. Tak, tento rok je nyní 11. října 2025. Vlastně jsme před 12. rokem pořádání našich výstav. A my jsme se rozhodli, že ty výstavy budeme pro vás pořádat v nové instalaci, v nových regálech, v nových slajdech. Prostě to celý předěláme, přebudujeme. A začínáme dneska, pojďte s námi. Tak takhle to vypadalo, nebo vypadá zatím, než začneme přebudovávat. Než začneme nově tvořit. A těšit se můžete s námi, jak to tady předěláme. Takže už odstraňujeme, už jsme odstranili tady skříně, teď tady zameteme, vyluxujeme, pracovnice tady uklízí, jak vidíte, a jdeme na další. Tak, tady už to bortíme, tady už nejsou žádný závěsy, nic, to všecko přijde ven. Problém je, že jsou tady hodně propadlé podlahy a budeme muset hodně uvažovat a přemýšlet, aby jsme ty podlahy zakryli a aby přesto vznikly nové uličky na ty výstavy. To bude ještě problém. Tohoto nás ještě čeká. Oddat, vyčistit a dát znova. Tak se těšíme na vás příště. Jak vidíte, tak už se to předělává, nové štafle, budou tady nové police, použijeme nějaké současné stoly, ale už se to mění. Druhá místnost, ta už taky. Něco musíme zakrýt látkami, ale dostává to správný vzhled výstavy.